Milí posluchači, vítejte u pořadu Kupředu do minulosti. Od mikrofonu vás zdraví Martina Kociánová, ze zákulisí Ladislav Henek. Citace pro dnešní setkání je jako stvořená. Běh událostí kolem nás doma i ve světě se zrychluje, a to směrem k horšímu. Sotva ustoupil, ale spolu u nás do pozadí covid nastoupily krize neméně zásadní. Tak jako předchozí antihumánní ideologie, i dnešní pokrokářství ale vyvolává přirozený odpor. Svět se znovu stal otevřeným ideologickým bitevním polem. Lidé se začínají bránit. Přestávají věřit manipulacím a pokrokářskému zastrašování a ohlupování. Od Spojených států po východ Evropy jsme svědky zostřujícího se politického střetu mezi konzervativními zastánci svobodné společnosti a dosud vládnoucími pokrokáři. Jejich útok na prosperitu a životní úroveň širokých vrstev otevírá lidem oči a aktivizuje mnoho dosud politicky pasivních občanů. Přesto je viditelná snaha stále na straně těch, kteří dlouhá léta trpělivě kráčeli institucemi, až je dnes plně mocensky ovládají. Být optimistou je proto dnes velmi těžké. Úvod k dnešnímu rozhovoru mi padl do oka jako jeden z prvních textů při zadání jména našeho dnešního hosta do internetového vyhledávače. Vítám autora těchto slov Jiřího Weigla, ekonoma, arabistu, dříve hradního kancléře, nyní ředitele Institutu Václava Klause. Pane doktore, jsem ráda, že vás tady mám. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Pane doktore Jiří Weigle, pane řediteli, stále kolem sebe slýcháme konstatování, povzdech, že se svět prudce mění, skokově, a to ne právě k lepšímu. Navíc lidé dodávají, že se mění proti vůli většiny. Před chvílí jsem citovala úvod ze slov k vaší knize Být optimistou je dnes těžké. Řekněte mi, jak to máte dnes vy? Opustil vás tedy opravdu optimismus? Je místo už jen na skepsi? Ta otázka optimismu a pesimismu v našem institutu je docela oblíbené téma a pan prezident Klaus vždycky říká, já jsem pesimista a Weigl je tady za optimisty, protože já jsem vždycky si nechtěl připustit, že by už nic lepšího, nic dobrého nás čekat nemělo, že to směřování zpátky do toho systému, ze kterého jsme před 33 lety odešli a ke kterému se to všechno znovu zdá se blíží, že je nezvratné. Já si věřím, že ale přiznám se, že mě ten optimismus často opouští a proto jsem také ten název zvolil té své poslední knížky, tak jak jsem zvolil. Je to skutečně těžké být optimistou a není příliš hmatatelná naděje prozatím kolem nás vidět nějaké síly, aspoň na politické scéně, myslím u nás i ve světě, které by nějak jednoznačně a přesvědčivě vzbuzovaly důvěru, že jsou schopny ten nápor těch změn k horšímu, toho pokrokářství, toho popírání svobody a práva každého člověka na štěstí a vůbec, že by byli schopni vrátit člověka zpátky do centra politického snažení jako takového, tak takovéhle síly tady moc přesvědčivé nejsou, ale já přesto věřím, že se objeví, že se prostě veřejnost neskončí jako stádo ovcí vedená na porážku a že tady dojde k tomu střetu a že ten racionální a rozumný svět, že nakonec zvítězí nad tou falešnou ideologií. Už jsme to jednou zažili a myslím, že se to stane znovu. Pane doktore Jiří Weigle, svět se mění, znamená to, že, jak jsem pochopila, se mění i složení Institutu Václava Klause, protože už je tam jeden pesimista a jeden menší pesimista, nikoliv optimista. Vy jste hovořil o tom, že nevidíte ty hmatatelné síly, které by měly vůli k té pozitivní změně. Řekněte mi, odkdy
ty síly nevidíte? Kdy vyvanuly nebo se oslabily? Dá se to nějakým způsobem datovat? No, ono je to takový postupný a velmi pozvolný proces, protože který ani tak není tenhle výsledek překvapivý, protože skutečně my jsme, když se bavíme o české situaci, o české společnosti, my jsme přistupovali k tomu polistopadovému vývoji a k těm polistopadovým změnám s velkými iluzemi a očekávali jsme, že ten západ, který si tady většina lidí vysnila a nebo si ho pamatovala z doby předválečné, kapitalismus, svobodná společnost, parlamentní demokracie, že vlastně zůstal nějak stejný, že ten se nezměnil, že se vracíme pouze do té normální, přirozeně vzniklé moderní společnosti a ono se zatím na tom západě skutečném něco stalo a jen málo kdo u nás si to uvědomoval. Ten západ se posunul a posouval někam jinam a právě ten konec té studené války tam byl ohromným impulzem pro akceleraci té změny, o které my jsme vlastně, velká většina z nás neměla ani tušení nebo ji vůbec nedoceňovala. Prostě ten svět se najednou přepoloval a ten západ, který byl po těch 40 poválečných let vlastně ochráncem normality, ochráncem tradičního způsobu života, kde pod vytvářel deštník, pod který se vlastně vešli úplně všichni, jak liberální demokraté v západní Evropě, tak tradiční společnosti někde v rozvojovém světě, tak autoritativní režimy nejrůznějšího typu po světě, protože byl svět ohrožen nástupem radikálních revolucionářů, kteří chtěli ten svět zgleichšaltovat podle nějaké ideologie, ve které my jsme vyrostli a žili, tak ti měli ty globalistické ambice světovládné a ten západ zvítězil a překvapení nás všech, dneska si to teda uvědomujeme úplně jasně, najednou se stal ideologickým, najednou se stal vyhraněně ideologickým a najednou převzal tu levicovou, progresivistickou ideologii, která různě zmutovala a pod různými názvy, ale velmi koncentrovaně ovládla ta rozhodující centra toho moderního světa, což je politika, což jsou média, což je akademický svět. Tohle všechno se dnes na tom dnešním západě octlo z velké většiny v rukou toho levicového progresivního proudu, který tedy těch 40 let nezahálel, ale velmi, velmi efektivně a sofistikovaně infiltroval celou tou společnosti a změnil tu atmosféru, to společenské vědomí. A my dnes na to koukáme s tou naší zkušeností, aspoň moje generace se zkušeností toho minulého režimu. Nevěříme svým očím a stále myslím, že velká část naší veřejnosti se dívá s nepochopením na to, co se nám vnucuje, co se nám předkládá k věření a tak dále. Ale ta schopnost tomu nějak vzdorovat, bránit se a pochopit podstatu toho je stále, myslím, omezená a bojím se, že ta schopnost se zmobilizovat bude podrobena tvrdé zkoušce. On je to vlastně takový náraz, protože my jsme opustili, dá se říci, západní svět, řekněme, v roce 1945, potažmo v roce 1948. A když jsme se k němu, nebo do něj v roce 1989 vrátili,
tak jsme tak tvrdošíně chtěli vidět, že je to ten Západ, který jsme tehdy opustili. Že jsme odmítali vidět, že i on urazil značnou část cesty. Cesty, přesně tak. Pojďme být tedy tady a teď. My jsme se bavili o skokových změnách světa, o proměnách světa. Které ty proměny dnes považujete za nejdůležitější, když se rozhlednete v úkol? No jednak jsou to změny geopolitické, což nástup Číny, vznik vlastně reálného mocenského rivala pro Spojené státy a pro ten kolektivní Západ, jak se teď začalo říkat. Tak úspěch Číny je skutečně fenomenální a myslím, že v naší společnosti a v naší politice se tenhle ten fenomén nedoceňuje vůbec, že stále máme pocit, že to je nějaká daleká země, kde se cosi odehrává, ale v podstatě jí nemusíme příliš věnovat pozornost a snadno můžeme získávat politické body tím, že se proti ní budeme vymezovat a různě dělat takové politické hříčky, kterými si myslíme, že nám to někde jinde prospěje. Promiňte, to znamená, že zase se díváme na realitu tak, jak ji chceme vidět, jak jsme se rozhodli a ne tak, jaká opravdu je? V souvislosti s Čínou? V souvislosti s Čínou já myslím, že my v podstatě ani žádnou vážnou zahraniční politiku neprovozujeme. Já jsem dlouhodobě přesvědčen, že u nás zahraniční politika byla privatizována, čili že je podmnožinou politiky vnitřní a že se jednotliví politici snaží tak těm zahraničně politickým tématům přistupovat pouze z pohledu svých momentálních pozic, mocenských pozic uvnitř země a uvnitř těch politických šarvátek a hledají pouze zvnější podporu, vnější zastání pro své domácí střety. Takže někdo má pocit, že se mu vyplatí být otevřeně a přehnaně protičínský, protože že mu to získá podporu někde ze zahraničí, že to je ten trend, který by mohli mocní spojenci rádi slyšet, tak proto to děláme s českými zájmy a s českou zahraniční politikou jako takovou, to nemá nic společného. A takovýhle témat by se našla celá řada, takže určitě realistickou zahraniční politiku naše země dlouhodobě neprovozuje a nikdy se o to v podstatě nesnažila. Nikdy? No, vlastní zahraniční politiku se snažil mít asi tak jediný prezident Edvard Beneš, ten neuspěl, komunisté, ty přijali myšlenku, že je třeba na slovo poslouchat suveréna a s tím vydrželi celých 40 let. Pak jsme měli malinké okénko svobody, 10 let v těch 90. letech, kdy se o nás nikdo nestaral. Rusko bylo po studené válce v rozkladu, Německo se sjednocovalo, Spojené státy se stáhly, nebyli jsme členy Evropské unie, takže chvíli jsme si mohli dělat vnitro i zahraničně politicky, co chtěli. No ale to skončilo a v novém tisíciletí z členství v Evropské unii plus návrat těch starých stereotypů, kdy převládá názor u nás, že poslouchat ty mocné spojence je jediná možnost, která se vyplatí, a rezignace na jakékoliv národní zájmy a jejich obhajobu v politické oblasti ve světě, tak to je ten nešvar, to je ta špatná tradice, která se tady neustále obnovuje. Že se vždycky najdeme to dubisko, ke kterému se přimkneme. A jsme vždycky papeštější než papež. Mm. Já jsem vás svojí doplňkovou otázkou odvedla k těm proměnám světa. Vy jste na prvním místě zmínil geopolitickou proměnu. To jsem zmínil jednu. Druhá je samozřejmě ta kulturní válka. Ten kulturní střet na Západě. A to je téma, které
nás v Institutu Václava Klause dlouhodobě zajímá. My jsme před 3 lety napsali jakou publikaci, kterou jsme nazvali Sebedestrukce Západu. A teď jsme došli k názoru, že to bylo ještě před covidovém období a od toho covidu se toho zase událo tolik a myslím, že ta situace se vyvíjí jenom k horšímu, že stojí za to napsat nějaké pokračování, takže teď právě pracuji... Sebedestrukce Římská 2. 2.0, nebo jak to nazvat. A to od optimisty zní skutečně optimisticky. To nezní optimisticky, ale můžeme si říct, že asi je třeba si sáhnout na tu plotnu, sáhnout si na to dno a teprve, až si ta společnost na to dno sáhne, tak já věřím, že najde síly se obrodit. Ale ten těch trendů, které ničí ten Západ tak, jak vlastně dokráčel k té své, k tomu svému civilizačnímu úspěchu je tolik, že to není legrace a jsme daleci vést pouze akademické diskuse. Já myslím, že v dnešní době už se ta situace dostává do té polohy, že si i každý jednotlivec, každý běžný občan začíná uvědomovat, že se něco děje, protože to začíná postihovat jeho životní úroveň, jeho perspektivy, jeho možnosti životního stylu, možnosti realizace z jeho občanských práv a politických svobod. To všechno vidíme, že se najednou na všech stranách začaly utahovat šrouby a pod velmi zvláštními záminkami a různá bizarní témata ovládla ten veřejný prostor a společenskou diskusi do té. A je vidět, že to pokračuje ve velmi akcelerujícím se, velmi zrychleném módu, velmi zrychleným postupem a témata, o kterých by před pár lety nikdo nevěřil, že vůbec mohou nastat, že taková ta transgenderová ideologie, prostě všechny tyhle ty menšinové agendy, které jsou uměle vnášeny do společenského života, do politiky, různá tabu, která jsou vytvářena, která omezují svobodu slova, která omezují svobodnou diskusi různých témat. To jsme si nikdy nedovedli představit v těch posledních 30 letech, že by něco takového mohlo nastat. Najednou vidíme absurdní ekonomická rozhodnutí, která jsou přijímána na nejvyšší úrovni a totálně devastují celá odvětví a mění životy firem, životy jednotlivců, životy rodin. Prostě zakázat spalovací motory, zakázat jadernou energetiku, zakázat fosilní paliva. Slyšíme, že Bruselu se vážně připravují o zákazy spalování dřeva. Čím budou lidé na venkově u nás topit? Že jo? Jen takováhle jednoduchá otázka, na kterou nikdo neodpovídá, ale všichni poslušně přijímají a urychlují limity pro likvidaci uhelného hornictví, zákaz výroby automobilů se spalovacími motory, zavádění uhlíkových daní. Já jsem zmínil tu Čínu jakožto jeden z problémů, tedy geopolitických, mocenských, ale když řekneme, svět se přepóloval a najednou ta progresivistická ideologie ovládla Západ, tak
A my uvažujeme v tom horizontu té minulé zkušenosti, tak tenkrát tady byla síla, která držela ten tradiční svět. To byl ten západ tehdejší. Proti tomu revolučnímu východu stál ten konzervativní západ. Dneska teda západ je revoluční, progresivně revoluční, bojuje s kapitalismem dneska docela otevřeně, to není žádné sprosté slovo, něco takového dneska v mainstreamu západním prohlásit. A kde je ta protiváha globální? No a bohužel ta Čína to asi není. Ta Čína asi, se svým korporátním socialismem to asi nebude. A ta Čína to asi není a naopak já mám obavy, že ta Čína přes všechny ty antagonizmy velmi hlasitě vyslovované tady u nás je spíš inspirací, že jo? Ty sociální kredity, to, jak každý občan je sledován a hodnocen tím, jak se chová, jak dodržuje všechny ty kánony, které jsou mu ukládány, ty předpisy, jak spotřebovává, jakou budeme mít každý z nás uhlíkovou stopu. Já myslím, že změření tohohle toho nás nemine. A že ta Čína, bohužel, já se obávám, je spíše inspirací, než aby byla ve tím odstrašením, jak se tak rádo s tím praporem mává. No, co se týká Číny, tak navíc ještě donedávna ona vždy ekonomicky strčila nohu, vždy vrazila nohu do dveří, které jsme nechali pootevřené, ale my jsme právě mnohými ekonomickými rozhodnutími ty dveře vysadili. Takže oni obsazují mnohé trhy, které my opouštějí, třeba včetně výroby levných elektrických aut a podobně. Ale vy jste načal obrovské množství témat. Pojďme se ještě znovu vrátit k těm proměnám světa a vlastně zároveň k tomu titulu, který vy jste zmínil, Sebedestrukce západu. Řekněte mi téma migrace z Afriky a Blízkého východu. Já jsem zmínila, že vy jste také arabista. Řekněte mi, vnímáte i tyto kroky, které podniká v migrační politice Evropa jako součást sebedestrukce? Ano, to je jedna z velkých součástí celého toho komplexu destruktivních politik, které jsou přijímány, protože ten mainstream, ten hlavní myšlenkový proud, který dnes v západní Evropě ve Spojených státech převládá, je velmi globalistický a velmi nepřátelsky se staví k národním státům, k národním identitám vůbec a má pocit, že a takovým vzorem vlastně se staly jakoby Spojené státy, jakožto společnost migrantů. Tavící kotel, kde se rozpouštějí ty různé etnicity. A tak ta moderní západní politika v Evropě posedla evropskou integrací, jejíž překážkou je existence národních států, tak představa, že masová migrace může být cestou, jak ty jednotlivé národní entity rozrušit a zblížit je vlastně, že se také my jako ty Spojené státy přeměníme na společnosti, jak bývalý německý prezident Joachim Gauck jednou ve svém projevu řekl, Německo se má stát společenstvím různých, už nebude společností plavovlasých křesťanských Němců, ale bude společenstvím různých díky masové migraci. A podařilo se těmhletěm elitám, které vyznávají tuhle velmi nebezpečnou utopickou ideologii, přesvědčit velkou část
toho blahobytu žijícího a nebezpečí si neuvědomujícího obyvatelstva v té západní Evropě, že skutečně masová migrace je obohacením a že je to vlastně povinnost a výraz solidarity a dobrého lidského srdce. Ale je to velmi nebezpečný proces, který ta společnost, která přijme tu masovou migraci, už nezůstane nikdy stejná. Myslíte si, že to je snaha uskutečnit třeba plány Kalergi Coudenhove? Já si myslím, že neříkám, že je to přesně vědomá realizace jeho konkrétních koncepcí, nejsem zastánce žádných spikleneckých teorií, ale představa, že masová migrace umožní a napomůže sjednocení toho kontinentu, ta je prostě evidentní a také ta politika konkrétní, kterou provádí Brusel, kterou provádí ty jednotlivé vlády v západní Evropě, vlastně jasně odpovídá na otázku, že je to záměr, že otevírání dveří neomezené migraci je politickým cílem. Pane doktore Jiří Weigle, moc vám děkuji za vaše odpovědi, ale vlastně také za mnohé vaše řečnické otázky, které jste vyslovil, protože ty vybízejí ku přemýšlení. Díky moc. Já děkuji za inspirativní rozhovor s vámi. Milí posluchači, dnes už jsme si řekli vše, ale předchozí díly si můžete poslechnout na našem webu, Facebooku i YouTube. Několik set pořadů je vám k dispozici kdykoliv. Děkujeme všem, kdo nám zasíláte své příspěvky na účet 10 10 34 90 16/2700. Jen díky vám můžeme budovat platformu Svobodné univerzum a natáčet stále nové pořady Kupředu do minulosti, Proč Martiny Kociánové i Radu starších. Martina Kociánová a Ladislav Henek se na vás těší zase příště. Zatím se mějte hezky a něco pro to dělejte. Nikdo jiný to za nás neudělá.